Vítáme vás a přejeme vám hodně úspěchů ve studiu. Tady máte školní řád. Vítáme vás a přejeme vám hodně úspěchů ve studiu. Tady máte školní řád. Tady máte hodně úspěchů ve studiu. Vítáme vás a hodně úspěchů ve studiu. Vítáme vás a přejeme vám hodně úspěchů. Vítáme vás a přejeme vám hodně úspěchů ve studiu. Je, ahoj tati. Tady máš školní řád. Vítáme vás a přejeme vám hodně úspěchů. Tamhle vpravo. Kdyby se to nemohl najít, tak je to tam, co chodím já. Je tady volno? Ano. Schleins! Tuček! Já se ho snad nezbavím, prosím tě, promiň. My jsme spolu seděli od první třídy a on už mi zas drží místo v první lavici. Ahoj. Člověče, kde jsi to vzal tohle? A kam ty jsi to dal? Ale to víš, manželka. Tady ve školním řádu píšou, že žák má chodit do školy řádně upraven. Znamená to snad, že bychom se měli denně holit? Dobrý večer. Večer. Posaďte se. Děkuji. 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 Čí je to, prosím? To jsem si dovolil. Jsem si dovolil na ukázku ze své zahrádky pár švestiček. Jestli se neurazíte. To je od vás opravdu tak snad, že bychom potom všichni společně ochutnali. Ne, ne, prosím, to je jen pro vás. Tak děkuji. Jmenuji se Čeněk Janda, jsem vaším třídním. To je dobře. Prosím? Nic, jenom že jsme rádi. No. Budu vás učit matematice a... Milí žáci večerní průmyslové školy. Pardon. Ono to zařízení už má svá léta. Soudruh ředitel chtěl v podstatě říci, že vás vítá, že... My jsme totiž o tom hovořili na poradě. Že chodit přes den do zaměstnání, ze zaměstnání do školy, to není opravdu žádná legrace. No, my z naší strany budeme dělat všechno proto, aby se vám to dařilo. Já vás budu vyučovat matematice a deskriptivní geometrii. No a teď bych se rád seznámil s vámi. Březina, vy pracujete jako... Zámečník. Děkuji. Dudek? Účetní. Gregorová? Soustružnice. Voda. Děkuji. G8. Fulinová. Nástrojařka. Ano, děkuji. Hliník? Je přítomen Hliník? Hliník se odstěhoval do Humpolce. A, tak to sem poznamenáme. Hujer? Zde. Viktor. Výstupní kontrola. Zatím. Ano, my už se známe. Kroupa? Mistr. Ovšem, já jsem tady podmínečně. Prosím? Že jsem tady podmínečně, tak je to dohodnutý. A kdybych měl náhodou nějaké potíže se zvládnutím učiva, okamžitě odcházím. Ano. Na to má právo každý z vás. Mužik? Rakouna! Mistr! Děkuji. Pavlíček? Plánovač. Děkuji. Praha. Skladník. Děkuji. Roubíček? Mám dotaz. Tady ve školním řádu se píše, že
žák má chodit do školy vždy řádně upraven. Znamená to snad, že bychom se měli denně holit? Nerůž. No ne, já když se denně holím, tak krvácím. No, víte, ten školní řád nesmíte brát tak doslova. Ten se týká hlavně dětí. Ale děti se zase neholí. To je pravda. Ale musí chodit umyté, učesané a tak. Roubiček? A pak mám ještě jeden dotaz. Tady v bodě 8 se říká, že rodiče jsou informováni o prospěchu žáka na pravidelných schůzkách. Ano, to se týká taky dětí. No, protože já například mám rodiče až v Kojčicích. To je až u Pelhřimova. A teď rodiče jsou staří. Ale... A taková dlouhá cesta... Jak vám říkám, pane Plho, s tím si nelámte hlavu. To se týká hlavně dětí. Roubiček. No proto. Protože já jinak nevím. Ta dráha taky není zadarmo. Prosím tě, sedni si. No ne, rozumíte. Já nevím, jak vy, ale těch 70 korun pro moje rodiče za dráhu. Roubíček. Mistr Vlisovně. Děkuji. Schleiss. Úředník. Děkuji. Tuček. No? No, vy pracujete jako? Jako děs, pane profesore.